V neděli 3. září přivítali bučovičtí fotbalisté v mistrovském utkání s plným počtem bodů a sídlem na prvním místě z dosavadních utkáních soupeře z Lovčiček. Domácí však neměli fotbalový den. Již v 2. minutě po nedorozumění obrany a následném faulu domácího brankáře na pronikajícího útočníka Lovčiček prohrávali po nařízeném pokutovém kopu 0-1. Ten proměnil Kevin Vojtíšek. Lovčičky vedli po právu, neboť celé utkání byly lepším týmem. To utvrdili v 17. minutě brankou Lukáše Krauta. Domácím se i přes snahu nepodařilo utkání do poločasu korigovat, neboť hosté měli hru pod kontrolou. Převahou začali hosté i druhý poločas. Přesto se Bučovicím podařilo snížit Romanem Jelínkem v 71. minutě. Poté sice hru mírně srovnali, ale v závěru se opět radovali hosté. Po druhé penaltě navýšil pro Lovčičky svým druhým gólem Kevin Vojtíšek a určil konečný stav utkání 3-1 pro hostující Lovčičky.